Mám to dobře. No, máš to nádherně. Už. Takže, drahý Maxíku. Počkej. Maxík. Čau, Maxíku. Edi, teďka mě tam do toho neleze. Jasně, jasně. Ať jdeme oba dva vidět. Jo, ať jsme oba dva vidět. Jsme vidět oba? Jo, to je důležité, aby jsme byli oba vidět. Stůj hezky vedle mě. Vede tebe, samozřejmě. Já to řeknu. Drahý Maxíku. Takhle. Už stojím. Budeme stát, jo. Stojím, ani se nehnu. Takže rotovat. Rotovat, dobře. Drahý Maxíku. Ale ne. Zrovna rotuju. Pak jsi nějaká planeta. Já bych byl. Planeta. Venuše. Jsi doktor. Jo. No, Mars. Jsi přece doktor, že... Éda Zahradníček. Ano, přesně tak, měla jsem to říct já. Jo, promiň. Já nás představuju dneska, jo. To je Ferda. Já jsem si chtěla představit ty sama sebe. Jo, to je Dáša. Hlavně neříkej moje Jméno. Dáša Chlupatá, nejlepší. Ty jsi takový příjmení. No. Sestra. Tak já alespoň popřiju, tak. Drahý Maxíku. Ať je to všechno dobrý. A můžeš si tady zahrát pejsky, aby plasujou jazyky. Ahoj. Čau.